Mé jméno je Eva Skalická a v roce 2019 mi byla diagnostikována rakovina vaječníků. Zjistilo se, že jsem nosička BRCA1 mutace, což jsem tak trošku tušila, protože především ze strany mého tatínka tam byl ten výskyt rakovinového onemocnění opravdu veliký. Následně se zjistilo teda, že nosičkou mutace byla i moje maminka, která zemřela na rakovinu vaječníků, ale byla nosičkou mutace PALB2. Takže i mé dvě sestry mají mutaci PALB2 a podstoupily obě preventivní profylaktické operace, při kterých pak to riziko vypuknutí toho onemocnění je radikálně sníženo. U mě po zjištění nebo po diagnóze byla provedena operace a podstoupila jsem 6 cyklů chemoterapie. Proto doporučuji hlavně u žen, které vědí, že je v rodině velký výskyt rakovinového onemocnění, aby se šly vyšetřit. Vyšetření nebolí, je jenom o to odebrat zkumavku krve a ušetří si ten dopad toho onemocnění. Opravdu to není příjemné ani psychicky a fyzicky, to je taky docela náročné. Prostě na rok vypadnete úplně z normálního provozu. Pro ženy, kterým byla zjištěna BRCA1 mutace a vypuklo u nich onemocnění a nechtějí na to být sami, tak doporučuji se obrátit na pacientskou organizaci Veronika, která jim může poskytnout informace anebo jenom hezké slovo a účast na setkání, které organizace pořádá. Když se dozvím, že mám BRCA mutaci, co to pro mě znamená? Samozřejmě to, že se dozvíte, že máte mutaci, se stane během genetické konzultace, kdy vám lékař podrobně vysvětlí, co to znamená, že máte vyšší riziko rakoviny prsu, vyšší riziko rakoviny vaječníku, specifikuje vám ta rizika, doporučí vám vyšetření v rodině, doporučí vám preventivní sledování a případně i profylaktické operace. A pro vás to znamená dál teda celoživotně si sledovat ostatní orgány, provádí se tam i kolonoskopická vyšetření, gastroskopická, záleží na tom, jaké máte nádory v té rodinné anamnéze. Pokud máte v rodině například rakovinu slinivky, tak je potřeba hlídat vlastně i tu slinivku, pankreas. Tam se provádí sonografické vyšetření anebo magnetická rezonance. A co se týká teda potom těch dalších orgánů, tak to záleží na té anamnéze. Například je-li tam melanom v rodině, je tam doporučováno kožní vyšetření, zejména u genu BRCA2, tam se doporučuje i teda sledovat ta kožní znaménka. Jak jsou sledovány zdravé nosičky BRCA mutací? Zdravé nosičky BRCA mutací jsou odesílány do komplexních onkologických center podle místa bydliště, kde si je převezme do péče onkolog, který vlastně jim indikuje příslušná preventivní vyšetření. To znamená magnetickou rezonanci prsou, případně se tam dělá mamograf, ultrazvuk u mladších žen. Doporučuje se tam u zdravých nosiček, které ještě nebyly na profylaktických operacích, tak se doporučuje onkogynekologický ultrazvuk po 4 až 6 měsících. Doporučuje se běžné gynekologické vyšetření po 1 roce. Ten harmonogram u toho vyšetření prsu začíná zhruba v 25 letech, kdy jsou ženy doporučovány na ultrazvukové vyšetření a magnetickou rezonanci. Pak od 30 se vlastně vyšetří mamografem a dále pokračuje magnetická rezonance po roce těch prsů a zároveň se dělá ultrazvuk a mamograf vlastně těch prsů taky. Čili střídá se to vyšetření tak, aby pacientka byla vyšetřena každý půl rok. Čili jednou za rok magnetická rezonance, pak zase jednou za rok mamograf a ultrazvuk. A v tomto se pokračuje až do věku 75 let u těch nosiček BRCA mutací. Pro koho je vhodné vyšetření dědičných nádorových dispozic? Toto vyšetření je vhodné, pokud máte v rodině nádorová onemocnění. Záleží na tom, kolik, v jakém věku. Samozřejmě můžeme najít mutaci, například i v BRCA genu, v rodině, kde se nádorové onemocnění vyskytuje zcela sporadicky. Nicméně, pokud vyšetření má hradit pojišťovna, jsou daná určitá kritéria, co se týká počtu nádorů, typu nádoru v rodině nebo u té pacientky přímo. Čili pokud se u pacientky vyskytne nádorové onemocnění prsu do 45 let,
tak samozřejmě má nárok na vyšetření predispozic na pojišťovnu. Například pokud jsou 2 nádory v rodině, oba do 60 let, má taky nárok na vyšetření na pojišťovnu. Ta kritéria jsou relativně složitá, čili je vhodné, aby vlastně na tu genetickou konzultaci byly odesílány i ženy nebo i muži, kdy vlastně tomu lékaři, který je posílá, není jasné, zda to budou splňovat na tu pojišťovnu nebo ne. Čili my tady s nimi probereme jejich anamnézu, osobní i rodinnou, a v případě, že splňují ta kritéria, tak vyšetření probíhá dnes na onkopanelu, kdy se sledují nejenom geny BRCA, ale jsou tam i další rizikové geny, které mohou být také příčinou vyššího rizika těch nádorových onemocnění, zejména prsu, vaječníků, slinivky, tlustého střeva a podobně. Pokud při té konzultaci přijdeme na to, že to vlastně ten pacient nesplňuje na to, aby ho mohli indikovat na pojišťovnu, je tady vždy možnost, že si může toto vyšetření uhradit. Mohla byste prosím shrnout, jak probíhá vyšetření a následná péče pro nosičky BRCA mutací? Ano, pacientka se k nám objedná, pokud má nádorové onemocnění nebo i pokud má pozitivní rodinnou anamnézu, a proběhne genetická konzultace. Ta genetická konzultace probíhá v klidném prostředí, rozhovorem, sestavíme si 3generační rodokmen. Je výhodou, když pacientka přinese lékařskou zprávu a doporučení od svého ošetřujícího lékaře. Po té konzultaci dojde k odběru krve, klasický odběr do 2 zkumavek, a je předána krev s žádankou o vyšetření do laboratoře. Pacientka tedy ještě podepisuje informovaný souhlas, že s vyšetřením souhlasí, a je jí podrobně vysvětleno srozumitelnou formou, jaká jsou rizika v případě nosičství, mutací a tak dále. Vyšetření trvá řádově měsíce. Samozřejmě u pacientek, které jsou před operací nebo jsou v léčbě a je potřeba vyšetření urychlit, jsme schopni to vyšetření udělat za 3 až 4 týdny. Dřív opravdu nelze, protože je to složité testování genů a potřebuje zjistit všechny podrobnosti, všechny mutace, všechny změny v těch genech. Čili jakmile proběhne vyšetření v laboratoři, mně se dostanou výsledky, kontaktujeme pacientku a objednáme ji na závěrečnou konzultaci, a při té konzultaci se pacientka dozví teda výsledek. Pokud je nosička mutace, tak už jsme o tom hovořili, tak je zdravá nosička předána do centra, kde vlastně proběhne ta preventivní první prohlídka a pak je dál sledována podle schématů, která jsou jasně daná a vlastně se dodržují u všech nosiček stejně, ta preventivní sledování. Pokud žena přijde na konzultaci a mutaci nemá, tak se rizika vlastně odvíjejí od anamnézy v rodině. Pokud má v anamnéze rakoviny prsu opakovaně, vlastně to riziko má také vyšší, nemá tak vysoké, jako pokud by byla nosička, ale stejně jsou jí doporučována ta preventivní sledování, i když ne tak přísná, jako kdyby byla nosička té mutace. Tak to je ta zdravá nosička. A pokud je pacientka už v péči svého onkologa, tak většina pacientek zůstává v péči svých onkologů a ta preventivní péče je potom vlastně poskytována tou onkologií, kde už pacientka je registrována, kde je vlastně dispenzární péče. Jak testování probíhá? Tak samotné testování probíhá tak, že první je vám odebraný vzorek krve, který je poté odeslán k nám do laboratoře, kde zkumavka z krví je označena speciálním identickým číslem, kde dochází k anonymizaci vašeho vzorku. A ten vzorek potom prochází laboratoří, kde se dělají jednotlivé analýzy, které slouží k tomu, abychom vám analyzovali jednotlivé geny BRCA1, BRCA2. Jakmile dojde k analýze těchto genů a ke zjištění, jestli je tam přítomná nějaká mutace, případně varianta zájmu, tak už dochází k bioinformatickému zpracování, k napsání výsledné zprávy a předání této informace lékaři, který už potom pracuje s touto informací se samotnou pacientkou na pacientu. Kolik genů se testuje a proč? Tak nyní je společností lékařské genetiky doporučováno testovat 22 genů.
Ale my už v dnešní době víme, že těch genů přibývá stále, které mohou být asociovány s nádory prsů vaječníků, a proto ty laboratoře rozšiřují tu možnost testování těch genů. Takže například my testujeme 55 genů, ale můžete testovat i více genů. Ta samotná analýza to dovoluje a není to ničím víc složité, takže je možno testovat v podstatě i více genů, ale to minimum je 22 genů. Proč to relativně dlouho trvá? Samotný proces celé analýzy genů je složitý laboratorně a poté i po interpretační stránce. Nejprve dochází k analýze DNA z vaší krve, takže se musí první izolovat. Poté se dělá analýza, která se jmenuje masivní paralelní sekvenování, nebo známá tak jako Next Generation Sequencing, kdy tato technologie je náročná po té laboratorní stránce, že opravdu trvá několik dní a nedá se ještě urychlit. A při této technice dochází k analyzování většího počtu vzorků. Ten počet je například až 96, ale může být i mnohem víc. Ta technologie umožňuje to, že potom klesají ekonomické náklady na to testování. Otázka na dlouho trvá je speciální v tom, že může to trvat týden až 2, ale například až několik měsíců. Ten lékař může i ovlivnit to, za jak dlouho vy dostanete výsledek. Pokud se jedná o rizikovou pacientku a je potřeba i kvůli její léčbě a nějaké operaci dostat výsledek co nejdřív, tak dokážeme ten výsledek dát i do 2 týdnů. Ale samozřejmě pokud je to pacientka, která má predispozice v rodině nádorového onemocnění, tak tam potom dochází k tomu prodloužení té doby analýzy tím, že se čeká v podstatě na ten větší počet vzorků, než se bude analyzovat. Ta analýza je sekvenování genu BRCA1, BRCA2 a dalších genů. A jakmile dojde k sekvenování, tak poté je nutné tyhle vzorky a ty data nějak vyhodnotit a vlastně zjistit, jestli jsou tam přítomné nějaké mutace, které jsou patogenní, to znamená, že způsobují dané onemocnění, ale také tam mohou být přítomné varianty, které ještě nejsou natolik poznané a neví se, jestli jsou asociované s tímto onemocněním. A pak dochází k tomu, že vysokoškolský pracovník a lékař úzce spolupracuje a vlastně hledá v databázích, v článcích, komunikuje s kolegy, jestli by opravdu mohla tahle varianta mohla způsobovat tohle dané onemocnění. Mohou potom ještě na to se nabalovat další analýzy, takzvané funkční nebo RNA analýzy, kdy se opravdu zjišťuje, jestli daná varianta je ta, která zodpovídá za to onemocnění nebo ne. Další proces je ještě takový, že je potřeba danou mutaci ověřit z druhého nezávislého vzorku, abychom si byli 100% jistí, že nedošlo k žádné záměně vzorku, protože tohle testování a samotná tato analýza je hodně důležitá, máte ji jednou za život a je potřeba mít ten výsledek 100%. Takže abychom odstranili možnost toho, že došlo k záměně jak při odběru krve nebo při samotném testování v laboratoři, tak se je ještě následně ta mutace, která se u vás objeví, potvrzuje z druhého vzorku. Takže celkově je to docela dlouhý a náročný proces, ale je potřeba, je to testování jednou za život a ovlivní to život vám i vaší rodině.